Reuters. A tady už sledujete. Vážení diváci, troufám si říct opravdu výjimečný dostih. Plnokrevník Garibaldi zanechal svého jezdce, člena republikánské gardy Elizejského paláce, a řídí se úplně sám. Ano, vidíte, úplně sám, nejrušnější ulicí francouzské metropole. A vidíte, opravdu řídí se jako neřízená střela. Nedbá vůbec dopravních předpisů, ještě že v Francii nemají bodový systém, tak jako u nás. Mohli jste vidět, že už nejméně po druhé proběhl na červenou. Ano, teď trochu zaškobrtl, ale jeho pronásledovatelé se stále snaží mu být na blízku, ale je vidět, že opravdu Garibaldi si z toho nic nedělá, běží dál. Ale teď pozor, pozor, opravdu zajímavá situace, překážka, co udělá Garibaldi. Garibaldi padá, ale vážení diváci, zvedá se, Garibaldi se zvedá, policie mu opět na blízku, snaží se, a co se stane teď? Další rušná křižovatka, samozřejmě Garibaldi běží dál, ano, auto, ne auto, Garibaldi běží, vidíte, pronásledovatelé se stále snaží, snaží se ho nějak zastavit, ale toho trošku rozhodilo, viděli jste, nebyl, nečekal to. A teď, ano, jako by to vypadalo, jako by se vzdával Garibaldi, ale ne, ne, opravdu, vážení internetoví diváci, opravdu Garibaldi se nevzdává. A teď se, ano, svým pronásledovatelům ztratil, využil hustého francouzského provozu, vidíte, ani my ho teď nevidíme. A vidíte, Garibaldi je tady, 15 minut slávy skončilo, Garibaldi to přežil, všichni to přežili, Garibaldi může být spokojen.